Dobrý den, vítejte u prvního dílu pořadu s názvem Konzultace. Dnešním tématem je cukrovka. Jak jste si již mohli všimnout, na obrázku máme slinivku břišní. Slinivka břišní, latinsky pankreas, je druhou největší žlázou trávícího systému. Skládá se ze dvou funkčně i stavebně zcela rozdílných částí. Anatomii slinivky zde dnes však probírat nebudeme. Dnešní díl je totiž, jak už jsem zmiňoval, o cukrovce. Takzvaná cukrovka, správně úplavice cukrová a latinsky diabetes mellitus, je, jak jste si v poslední době mohli všimnout, celosvětovým problémem, a to zejména u dětí. Tato nemoc začíná právě zde u slinivky. A to když slinivka přestane produkovat nebo omezí produkci inzulínu, který je nezbytný pro využití cukru v organismu. A když inzulín chybí, množství cukru v krvi roste. A když je cukru už opravdu příliš, organismus také ztrácí tekutiny. A to pacient kompenzuje tím, že více pije. Z toho se vyvozují důsledky, a to hlavně v podobě zvýšeného denního množství moči. Rozlišujeme dva typy cukrovky. Diabetes mellitus prvního typu, který vzniká v kterémkoliv věku, nejčastěji však v dětství a v období dospívání. A poté diabetes mellitus druhého typu, který se projevuje nejčastěji u dospělých osob. Dlouhodobý nedostatek inzulínu se může řešit aplikací inzulínu do těla, například takzvanými inzulínovými pery. Tak a toto je konec dnešního dílu. Snad se vám tento díl i celý náš pořad bude líbit. Děkujeme vám za sledovanost a u dalších videí naslyšenou. Vaše případné dotazy týkající se lidského těla nám napište na Gmail, který vidíte.